Já ukážu vám kolabo s Huffem a Tidola Sign. Má to něco na zádech? Něco málo. Je to speciální pack k významnému dní všech huličů 24. Nepřišlo nám to úplně na den release, ale to nevadí. Němci se trošku sekli. Jsou tam trička, šiltovky a tato coach jacket, která je počitá. Takovýmhle teplejším polyesterem. Zapínání je klasika druky, dole šňůrka, všechno, co byste čekali od coach jacket. Je tady takovýhle potisk, hoof dirtbag screw, takovým anarchistickým kroužku s háčkem. A dvě takovýhle kapsy. Límeček nesmí chybět na coach jacket, kdybyste chtěli koučovat někoho. Líbí se mi, že jsou tady gumy na rukávech, protože to některý coach jacket nemají, máte jenom takový to zapínání. Tady tohleto a to je na hovno. Ukáž vám trička. To je tvrdý. Máme k tomu nějaký fotky s Tidola Signem. No, já jsem se to přijde, jak tady byl ten koncert, ale nebyl. Nepřišlo. Tady je i to tour. Ale americký teda. Legalization. Tady je veliký motiv, sítotisk. Jenom malinký branding Huff. Takže takový oboustranný potisk. A potom je tady takováhle crazy batika, ale to si myslím, že trošku k tomu patří. Jenom takovýhle rozostřený nápis Huff a docela příjemný měkký tričko. Bidegram, místo pentagram. Tak, a šiltovky jsou tam takovýhle. A-frames vlastně s potiskem a přesto červená výšivka, vypadá hodně krutě. Další je potisk zase tady ten na tom rozmazlaný. A další potisk jsou tady skřížený jointy. Worldwide a samozřejmě jointy do trojúhelníčku. A zatím ještě černý lísteček. Konopí. Tak to je celý z tohohle peku. Doufám, že kdo vyznává zelenou barvu, tak si něco pořídí a čau.